První komplikace přišla ještě před odletem. Cestu na Mount Everest blokovala zavřená hranice v Tibetu. Horolezci proto zamířili na jinou osmitisícovku, Annapurnu. Jižní stěna Annapurny je jeden obrovský serák, kde vlastně v podstatě není jediná bezpečná cesta, takže v podstatě vylézt na Annapurnu z jihu je taková, řekl bych, dneska možná už ruská ruleta. Potvrdila to bohužel i smrt českého horolezce Martina Mínaříka. Pak se ale vstup přes Tibet uvolnil a expedice Libora Uhra se rychle stěhovala pod Everest. Když jsme čekali na permit a na víza do Číny, do Tibetu, tak jsme si zkrátili dobu čekání v Katmandu tím, že jsme si dělali výlet do toho Čitvanu. Je to národní park. Tam jsme nejspíš dostali spolu s Kolumbem nějaký štípanec. Kolombo, čili Radim Slíva, skončil s infekcí v lokti dokonce na operačním stole amerických lékařů a musel domů. Petr Valchař ho následoval asi o 10 dní později. Bylo podezření na edem plic, který svým způsobem i potvrdili kolumbiští lékaři. Tady potom po návratu do České republiky se zjistilo, že jsem byl pravděpodobně infikován nějakým hmyzem. Výprava se stenčila na polovinu a o to víc dřiny při budování výškových táborů čekalo každého ze zbývající dvojice. Snad nám bude Everest vidní. Pustí nás nahoru. Nejprve se musí postavit tábor číslo 1, takže se začnou vynášet všechny věci do té výšky, kde chcete ten tábor postavit. Pak po tom postavení tam přespíte jednu, většinou dvě noci a slezete zpátky dolů. Postupně se budují všechny tábory, no. Až člověk vlastně dosáhne určitého stupně aklimatizace a potom, když už víte, že jste schopni přespat v 8000 nebo v 7800 metrech, tak pak už můžete uvažovat o tom, že se podíváte nahoru. Jsme se dneska pěkně zašlapali. Pak ale přišla další jobová zpráva. 47-letý Čech z Karvinska, člen jiné expedice, zemřel nejspíš na selhání srdce. Věslav Chřonč vlastně zahynul v tom táboře číslo 1. A je to šok, protože člověk si natvrdo uvědomí, že ta smrtka tam sedí vedle vás, leze s váma a prostě tentokrát si vybrala někoho jiného, ale člověk tak jako znejistí, že uvědomí si v podstatě, že se to může stát komukoliv v té výšce. Aby se dalo jít nahoru do 8 a více tisíc metrů, k tomu musí být vrcholové počasí, téměř vymetené nebe. Češi čekali plných 13 dní. To čekání, to je to nejhorší, co asi může být, protože člověk v podstatě sedí ve stanu, leží, snaží se nějak zabavit. Společenský stán, magický trůlení, záchod a osobní stany. My jsme potom už ke konci vůbec nemohli hrát ty šachy, protože já už jsem to potom bral některé porážky osobně. Když jsem měl takový krásný útok věžema připravený a on mi potom vzal dámu a všechno mi to zkazil. Tak je 3. června a my s Liborem vyrážíme z jedničky ve 10:45 a dneska naším cílem dvojka. My jsme ve výšce 6600 metrů zjistili, že nám vlastně výškoví nosiči ukradli veškeré lezecké vybavení pro pohyb vlastně po ledu, hlavně mačky, sedák, cepíny, žímary a stoupací zařízení, tak jsme museli vlastně sestoupit zpátky do tábora IBC a začít zhánět nový náhradní materiál. Náhradní věci jakž tak sehnali, ani to nebyl ale všem strastem na Everestu konec. Dobrý den, já stán. Nechali ho rozepnutý, zlomili tyčku, je to celé roztrhané. Nemáme kde spát. Ale my to přežijeme, ne? My to přežijeme. Všechno by se ještě dalo zvládnout, ale přibližně den zpoždění, se kterým se nakonec blížili na vrchol, se ukazoval jako osudný. My jsme 8300 pod úpatím hory, ale myslím si, že nemáme šanci zautočit nahoru. Nebo by to bylo hodně nebezpečné. A byli jsme tam sami dva už v podstatě s jednou kanadskou expedici, takže zazněla taková jakože dohoda, že to budeme šlapat společně, no a nakonec jsme stejně skončili vpředu jenom my dva s Petrem Maškem, takže žádná nějaká spolupráce se nekonala. Vyšli jsme o den později, jsme měli hned ten další den
co jsme sehnali mačky. Jako první pakán... V zápětí, jak to v Himaláji bývá, se počasí zhoršilo a horolezci museli trávit noc v posledním táboře ve výšce 8300 metrů. Když jsme se chystali, že to teda jako i přes nepřízeň počasí zkusíme ještě kousek výš než 8300 metrů, tak se mi rozjel zip na výškové botě. To trvalo asi hodinu, ta oprava té boty a asi ve 3 hodiny jsme vlastně vykoupili ze stanu a když jsme viděli, co se tam děje, že tam je vlastně oblačnost, začíná sněžit a vypadá to nevlídně, tak jsme to teprve tehdy jako definitivně odpískali. Myslím, že to byla nejhorší. No, taky není divu. 8300 metrů vysoko. V té výšce je už zhruba něco přes těch 20, minus 20 stupňů, možná minus 25, neměli jsme teploměr. Ve stanu je trochu teplej samozřejmě, protože tam člověk vaří, tam je možná o těch 10 stupňů méně. A navíc ten tlak a nedostatek toho vzduchu způsobuje vlastně takové jakoby napůl halucinace, takže člověk je v takovém, jakoby, takovém opojení, je takový zpomalený. Tito horolezci lezou bez kyslíkových přístrojů. S kyslíkem je to podle nich trochu jiný sport. Ne, každý vlastně v podstatě ví, že pokud horolezci lezou s podporou kyslíku, tak ta výška se snižuje de facto nějakých 2000 až 1500 metrů. Pokud jsme měli informace pravdivé, tak z té severní strany letošní rok vystoupilo na vrchol asi 45 lidí a z toho pouze 2 lidé. Bez kyslíkového přístroje. Navíc jeden z nich zahynul a druhý přežil díky šerpům. I v letošním roce se tedy z Everestu nevrátilo hned několik horolezců. Libor Uher a Petr Mašek ale před týdnem s úlevou dorazili na vídeňské letiště. Doma nebyli 2,5 měsíce. Furt, čím jsme byli blíž, tak jako jsme se těšili víc, to je jasný. Ať už na holky, a na pivo a na rohlíky. Konečně vidím normální krajinu, nejenom samé kamení a sníh, tak je to super, že? Určitě jsem ráda, že vlastně se vrátili v pořádku, zdraví, i když se jim to teda nepovedlo, ale všichni se na něho těší, kamarádi i děti, vlastně celá rodina. Nevím, jestli příští rok nebo možná za 2 roky, ale určitě bychom se tam chtěli podívat ještě jednou.